Posloucháte Přepište dějiny, tentokrát půjdeme spolu tak trochu do kina, bych řekl, co? No, já jsem byl posled s vámi v kině na Žižkově, jestli mám absolvovat něco podobného, tak nevím. Myslím, že ne. Dobře. Že vás nutit nebudu. Dobře. Zůstaneme sedět, kde jsme, a půjdeme do kina jenom tak jako mentálně. Tak to jsem pro. Ale než se tam vydáme, tak si řekneme ještě, kde nás můžete potkat. Ještě stále 29. v pátek v Liberci a v prvním říjnovém týdnu se můžeme vidět 4. v Brně v Káznici a 6. v Poličce a pak 10. října se můžeme potkat v Plzni. Takže to bude takový hektický začátek října. Číst nás lze stále v našich dvou knihách a třetí se chystá někam na listopad, už můžeme jemně avizovat, a každou středu v deníku N v našich tematických kapitolách. My vám pak ještě poznámka, připravíme takový návod na sociální sítě, až bude ta třetí knížka, protože první byla modrá, druhá je červená a třetí je bílá. Jak tak, pracovat s trikolorou? No, jak, v jakých jak průzích si to v knihovně sestavit, abyste si náhodou nesestavili jako ruskou trikoloru? Jak jste měli tu naši? A já bych věřím tomu, že ti, co nás poslouchají, by si nesestavili ruskou trikoloru, ale nikdy nevíte. Tak, takhle, nebo jak si sestavit jako správnou trikoloru, jakou chcete? V tomto řazení jsou knihy v ruské trikoloře, v tomto jsou. Abyste věděli, české. Jak. Tak, abyste se pak nedivili. No a kdo nás podporuje, tak určitě budeme rádi, jak na Hero Hero nebo na Gazetisto dokončujeme náš seriál na téma Mnichova 1938, ale celý podzim bude plný bonusů. Všiml jste si? Bratři jdou na Oscara. Mě neříkali můj bratři, že jdou na Oscara. Ne, vidíte. Jdou. My jsme tady měli... Josefa Ctirat. Josefa Ctirat. My jsme tady měli před časem scénáristu Marka Epsteina. Marka Epsteina na hovoru o tom filmu, bylo to vlastně velmi zajímavý. Doporučujeme tento bonus si poslechnout. Dohledejte si v našich bonusech rozhovor se scénaristou filmu Bratři. Můžeme vlastně trošku teď říkat, že jako máme ten čich na to, který no, je to, látka, je ta nosná jsme na to. Věděli, co přijde, tak, proto jsme si vzdali rozhovor se scénaristou. Jako. Půl roku předem jsme... Jasně, viděli jste nabídky, jako kdo bude stát v cestě a kdo bude na Oscar. Konec toho jako sebelaskání a pojďme zpátky jako k realitě. Dobře. Film Bratři byl nakonec vybrán a nominován, že se pokusí nás reprezentovat na Oscarech. No, tak má parametry. Jo? No, má parametry. Já jsem ho ještě neviděl a trošku se ho bojím. Do kin půjde až v říjnu. Ale je to zjevně heroické, viděl jsem trailer. Mm-hmm. Je to... dynamické, střílí se tam, je tam rodina, je tam osud matky, jsou tam kluci, kteří jdou proti tisícovkám vojáků, je to železná opona. Jenom se podívejte na naše Oscarové filmy, které sice nebyly takhle heroické, ale z jakého jsou období a co rezonuje u amerických akademiků, i když nevím, jestli už se nezměnila doba a nebude u amerických akademiků a akademiček rezonovat něco úplně jiného v rámci jako filmových priorit, ale naše Oscarové filmy jsou vždycky jako velmi hluboce zakořeněné v dějinách. Tak se na to mrknem. Já bych to udělal tak, že bychom si v tom běžném dílu pohovořili o tom, jak... pracujeme s historií ve filmu. Možná to trošku odpíchneme od těch Oscarových nominací. Můžeme, ale já... A pak bych se podíval možná v bonusu na nějaký 1, 2, 3 filmy, které jsme v poslední době viděli a mohli bychom mi třeba doporučit, že se s těmi dějinami pracuje nějak ano, já bych to... kreativně, invenčně, zajímavě, a to ať už v klasické filmové tvorbě, nebo třeba v dokumentu. Asi bych neposuzoval Barbie, ale třeba Oppenheimera. Barbie je historický film? No právě, že není. Tak když říkáte, že to spojíme s dějinami, tak budu rád. Jo, jste viděli Barbie. Jasně. Ach, bože. Dětmi. Tady je Martin Gromal. A tady je Michal Stehlík. Ozbrojený odpor je jediný, co na ty svině platí. A co chcete dělat? Škodit jim tady. Jako to dělal táta náčku. Tady jsme takticky ustoupili Američanům až do Belgie. A tady ten mistrný taktický tah v Itálii. Ale proč? Protože nepřátelé lezou do pasti. Oni jsou Židou, pravda. No a já jsem Mariec. Židovské obchody jsou fuť. To je zákon. Teraz budu len arijské obchody. No, a to je arizácia. Rozumím? Nerozumím. Náš, váš. No správně, vidíš, že rozumíš, když chceš. No, že ten váš tam dáváme s donucením, víš? Byly doby, kdy jsme ho tam dávali z děčnosti, a to, než jsme poznali, jaký jste prví ti virusové. Rozumíš? Nerozumíš. Všichni o pomoci, jenom žvaní. Tohle je u mě pomoc. Takže ty jsi vlastně hrdina. Ne, prosím tě, hrdina. Kdo by dneska byl tak pošetilý, aby se projevoval jako hrdina. Naše pásmo pokračuje dramatickou scénkou. Válka není, všude mír.
Ale on fašistu hrát nechtěl. Kdo to leze ze své skrýše? Fašista. A těžce dýš. And I know what it means. If the Nazis have a bomb. Nessuno scrive così bene come il maestro Myslivecek. Bože, dej, ať dosáhnu svého cíle. A vidíš, Františka už není. Zlá bylina nevyhnie. Lepší odchází, jo. Jenom my potvory ostáváme. His name is Emil Zátopek. Emil Zátopek. Narodili jsme se ve stejný rok a ve stejný den? To není možné. To bude zřejmě osud. Tak já poběžím. No, když jsem se díval, co vybírali mezi těmi dalšími filmy, které připadaly v úvahu na nominaci na Oscara, tak mě právě zaujalo, že ti bratři to vyhráli nad filmy jako Bod obnovy, Němá tajemství, Piargy a Úsvit, což jsou filmy, které jsou nehistorické. Ale protože potřebují emoci. A loni nás reprezentoval Il Bohemo. Historický film. Ještě kostýmní. A pak jsem si uvědomil, že pokud český film nějakým československý získal Oscara, tak to byl Obchod na korze, Ostře sledované vlaky. A Kolia. A Kolia. Všechno historické látky vlastně. Ale vždycky s tím osobním příběhem. My neděláme na Oscara velké historické fresky. Vždycky je to příběh toho... Jako, že bychom dělali jako bitvu u Waterloo. Nebo město 44 v rámci Varšavského povstání. Jasně. Ne, ne, ne. Tady je to prostě Obchod na korze, kdy prostě hlavní hrdina, prostý truhlář, Klono Brdko, arizuje malý textilní obchod a vlastně je to ten malý člověk v soukolí velkých dějin toho Slovákštátu s paní Lautmanovou ve skvělém podání Idy Kaminské. Tak to je jako jedna látka vlastně Slovákštátu. Ostře sledované vlaky, byť je to příběh Miloše Hrmy a jeho dospívání, včetně sexuálních zkušeností. Já si to vlastně pamatuju jenom jednu scénu, nevím proč. No, já si tam pamatuju pana Zajíčka v podání Vlastimila Brodského jako toho germanizátora. Zde jsme takticky ustoupili, tady jsme takticky se stáhli a pak, až dostaneme spojence dovnitř Evropy, tak je rozdrtíme jediným mocným úderem. Jak to vysvětluje těm lidem z toho nádraží. Ale přijel na Drezíně. Přijel na Drezíně, ale jste v protektorátu. Jste prostě v situaci, kdy je tam na konci, tuším, Naděja Urbánková v roli Viktoria Fraj, ještě jako nomen omen, vítězství a svoboda. Tak je to také historie, také je to protektorát, ještě to končí navíc jako tragicky smrtí vlastně toho mladého železničáře. No a možná úkoly bychom si mohli trošku hrát na to, kde je ta historie a kde je ten osobní příběh, ale je to konec normalizace. A i v tom Koliovi se dostanete do vyšetřovny státní bezpečnosti. Ano, ale je to historie z perspektivy toho diváka, který se na to dívá v době, kdy ten film šel do kin. Je to tak. To už je byl to film popisující sice nedávno, ale minulost. Už jsou to dějiny, máte tam emigranta, jako toho bratra. Je to zatím zlomem, prostě popisuje to dění před zlomem a díváme se po zlomu. Takže je tam minulost. STB, bude tam sametová revoluce, jsou tam ty ústupky, je tam falešná svatba. Je to tak, že jako v těch nominacích jsou filmy nehistorické a vždycky to vyhraje historický běh u nás, nebo často? Velmi často, když se podíváte na to poslední období, třeba na ty bijáky, které měly aspoň šanci a byly nominovány, potom do toho finiše, já nebudu sdělovat všechny, no tak film z roku 2000 Musíme si pomáhat, Jana Hřebejka, který nás také často poslouchá, čímž ho zdravíme, tak to jsou taky dějiny, taky je to protektorát, je tam navíc ta nejednoznačnost toho česko-německého stýkání a potýkání v roli Jaroslava Duška bez pochyby, ale zase jsou to v fouzovkách jako malí lidé, Bolek, Polívka, Jana Šišková hrají ty manžele, který nemohou mít děti, schovávající jako židovského mladíka, ale vlastně v tom je ta trest možná nejednoznačnosti, strachu, Musíme si pomáhat, je sám o sobě název, jako co to vlastně má znamenat, my všichni, kdo jsme jako spolu proti sobě, ale jsou to dějiny. Mně se na ty Hřebejkovy tvorby vlastně v tomhle ohledu jako líbí ta linka, že jde přes ty historické epochy v těch filmech různě a vlastně postihuje nějakou představu o těch epochách. Neříkám, že dobovou realitu. Představu. Ale představu. Je tam to protektorátní, musíme si pomáhat s těma malýma obyčejnými. Jsou tam ty pelíčky těch 60. let, no a pak je tam ta Kawasaki hruže jako facka za to všechno. A možná... A tak mimochodem, že by to si zapadla nejvíc. Trošku neoprávněně zapadla, protože ta idea je tam velmi silná. No a když chcete další film, který byl nominován a který se dostal do toho užšího výběru v rámci Oscarových jako jednání, tak jsou to Želary. Aha. Tak jste prostě u Legátové jako
jako hlavního námětu Květy od režiséra Ondřeje Trojana a jste zase ve válce, zase je tam od začátku odboj, pak je tam schování té dívky vlastně jako v těch kopcích. Na konci máte skvělé scény, historicky vtažené na příchod té fronty, těch jako prvosledových jednotek i té Rudé armády, co jsou vlastně zločinci svým způsobem, takže taky je tam ta nejednoznačnost dějin, ale zase jste ve válce. Tady se z toho samozřejmě, nejsou to žádná železná pravidla. Ne, ale zajímavý jako trend vlastně, nebo nějaký jako moment, který se tam objevuje jako ponorná řeka, nevím. Jako v 60. letech byly nominace jako Lásky, ne, Plavolásky nebo Hořímá panenka, což je specifické samozřejmě z hlediska osobnosti Miloše Formana, pojímání toho malého českého člověka. A pak ale otázka, co by to dělalo na těch Oscarech, to je spíš, jsou filmy spíš na evropské festivaly. No, ale měli nominaci na tom Oscaru. Jasně. Ale nezískali. Není to otázka, vlastně se nebavíme o Americe, ale o tom, čím se chceme reprezentovat. Ano. Takže když to shrnete v těch jako úspěšných, no tak budete na 90% jako historických témat, kdy uvnitř je spíše ten malý český člověk. To je možná vlastně, a tím se už odhlédl od těch českých Oscarov, no, československých Oscarových nominací, ale možná se dostal k historickému filmu u nás jako takovému, možná v těch posledních dekádách teprve. To je možná podstatné, to vyprávění konkrétního osudu, konkrétního lidského příběhu. Já si myslím, že tam vlastně zmizela vyprávěcí velká linka, že tam zmizel ten velký příběh těch dějin. Neříkám jako velké politické dějiny, ale prostě jako, aby když v tom historickém filmu bylo jako velké historické vyprávění. A máte příklad, co je velké historické vyprávění? Tak si vemte filmy, které dělal třeba Vladimír Kerner. Ano, jednoznačně. Tam vlastně nejdete přes konkrétní lidi, těch je tam tolik, že nemáte... Ale jako, je to spíše freska. Ale je to freska různých osudů, které se... Nebo sedím na Konáry a je mi dobré. Jakubisko, a vlastně taky pohled na dějiny? Ano. Vlastně nejednoznačně, on ukazuje velmi nejednoznačnost těch dějin. Ale za mě jsou jako všichni... Tam se vám zmítají hrdinové a padouši se vyměňují role poměrně běžně. Za mě jsou třeba moji nejoblíbenější Všichni dobří rodáci taky vlastně freska. Tak. Prostě těch postav je tolik, je to spíše jako mozaika, tak. Je to jako... Není tam hlavní hrdina. Tam prostě je František možná, ale tam ty pimpadlata prostě běhají tam a zpátky, umírají, odcházejí, jsou vysidlováni, jsou přesidlováni, pak se vrací dobří, špatní. Ale ta poslední doba mě ještě zaujala jedna teze. A to nebudu vytahovat jako Jana Procházku, třeba Kočárlo Vídně a takový. No, nebo Mňačka. Nebo ucho. Jsou taky tak. Jako dějiny a taky je to na několika jako osudech. Spíš je ta freska. Takže my vezmeme jako jednoho středového hrdinu a vyprávíme jeho příběh v dějinách. Velmi často. Ale tak to je obecný trend. To není české. Taky to není kritika, je to popis situace. To je otázka Napoleona a dalších. Já jsem se díval vlastně, jaké historické filmy jdou do kin letos a to množství jako v konkrétních figur, ať už to teda jsou zmínění bratři u nás, nebo ve světě Napoleon, právě Oppenheimer, o kterém asi budeme mluvit potom v bonusu, Ferrari, nikoliv teda auto, ale Enzo Ferrari, Roosevelt a dokonce teď půjde do kin Golda, na to jsem teda zvědavý. No to jsem hodně zvědavý. Jako Helen Mirren, jako Golda. Ale zase jsou to konkrétní politické postavy, které převyprávíme nějakým způsobem. Otázka je to míry kreativity, míra ideologie, které v tom bude, nějaké snahy o vybudování obrazu té osobnosti. My se vlastně musíme asi uvědomit jednu věc, a to asi vytnu před celý to vyprávění před závorku. Nelze se bavit, podle mě, o dějinách ve filmu, ale o filmových jako reprezentacích té minulosti. No ale zase u té reprezentace si musíte velmi dobře podívat, zvláště v našich dějinách, jako v které dekádě to točíte. Ano, ano. No ale pak už se tomu můžeme. Ve chvíli se budu bavit o tom, že nějaký filmy nazře minulost, nazře mi dějiny, tak by jí měl nazřít vlastně jako v jakékoliv dekádě. Což je ale... U nás nefunguje. Nefunkční, vlastně nemožné. Jako protektorát chtěl točit Svatého Václava, propagandisticky to nevyšlo. Vávra si natočil husitskou trilogii. Na konci 60. se chceme vyrovnat s komunismem a točíme od ucha až po rodáky. Pak je to šílené v rámci normalizace. Dny zrady. Kdy jste mezi Sokolovem Dny zrady a 80. Gotwaldem. No a pak po 90. A po 90. se teprve jako vlastně jako nadechujeme, jako co vlastně natočit, jak. Ano, vzniknou filmy o Miladě Horákové, Hořící keř. Jasně, ale zase, když se podíváte na rozdíl mezi 90. a poslední dekádou, tak je tam jedna věc společná, která nevím, jestli byla přerušena nebo nebyla, nejsem schopen to vlastně jako říct direktivně nějak. Jako identifikovat. Tak, ale v 90. najdete filmovou a televizní tvorbu, která je výrazně antikomunistická. Bočan, Stránský. Vymezení se. Tak, ale v poslední dekádě ji najdete zase. Milada... Palach. To je zase jako zajímavé, no, jako, protože... Je to tam, ale, já bych to dokončil. Všimněte si i těch příkladů, kdy ten Bočan s tím Stránským dělají právě ty fresky.
dělají to velké vyprávění. Sice je tam hlavní hrdina, ale jde skrz ten děj. No to teď není. Teď to máme prostě jako postavený na... Tak otázka, jestli bratři nebudou freska, to teprve uvidíme. To uvidíme. To nemůže... A víme, že Milada nebyla. No, rozhodně ne. Nebo Toman. Tak mě to zaujalo v té diskuzi, když se tato nominace objevila, tak samozřejmě v rámci sociálních sítí a případně zdravíme kolegyni Veronika Pehe z Ústavu pro soudobé dějiny Akademie to komentovala. Mm-hmm. A vlastně trošku si to pro sebe interpretovala, pokud jsem to správně četl, že nějaká míra jako nejednoznačnosti těch dějin, která tady třeba dříve byla, a to může být jak v Pelíškách nebo v občanském průkazu a podobně, se nám přelamuje znova, jak říkáte, jestli byly 90. začátcích antikomunistické, do nějaké potřeby ten příběh mít jasný. S těmi dějinama se vyrovnat, hodit to černobíle. Prostě bude to ta vyprávěnka, která v sobě nebude mít vnitřní rozpor. Otázka, jestli ho ti bratři v sobě budou mít, jestli tam bude rozpor jako té vraždy. Nebo... Ale víme, že věci z posledních let to často nemají. A vlastně tam zůstáváte u té. Já jako jsem schopen jako třeba najít jako určitý míru experimentu, samozřejmě dáno tím, že je to televizní tvorba a určená mainstreamovému publiku, takže ten experiment nemůže být jako závratný. Ale ta hra nějaká s dějinami a nějaký výklad, já jsem schopen to najít jako i v českém století, i v Bohémě, kdy to je nějaká snaha jako převyprávět to jinak, zároveň to tím kodifikovat nově samozřejmě, ale je to jako uchopení té látky, která je známá z těch škol nebo z televize, v případě Bohémy, kdy všichni známe ty herce. Tak trochu přepsání. Tak, ale zároveň to trošku jako řeknete jinak a ukážete jinak a je tam nějaký jako experiment. Třeba u té Milady jsem tohle jako nevěděl. Tam prostě bylo vyprávění prostě velkého jednoho příběhu patetického s jasným koncem. No a nebo máte snahu zachytit jako ten režim komunistický, zejména z hlediska té represe a natočíte Pouta nebo podobné filmy, které se dívají spíše na to zákulisí nebo tu státní bezpečnost, ale ten jako náš historický film není totiž v konečném úsledku a priori historický, vždycky je tam ten osobní příběh a fresky už se netočí. Nemáte na ně, nevím, jestli rozpočet nebo scénáristu. To je další věc. Ale to možná scenarista by snad jako asi musel být. Jako není možné, aby to zmizelo. Akorát se to nekupuje. No a další věc je, když se koncentrujeme na to, tak teď už ti bratři jsou 50. léta. Elbohemo byl možná jistým způsobem výjimka. Ale vlastně budeme točit nějaký film o protektorátu. Protektor zase, co to byl za příběh? Vlastně no, tak jste pokrčil rameny, což posluchač neslyší. To nebyla freska. To nebyla freska. Ale vlastně jestli jako to téma Lidice. No, to jsem právě chtěl říct. Ještě tady máme jeden rozpor, který v těch filmech můžeme hledat. A to je jako právě ten kontrast trošku mezi s ochotou experimentovat s těmi dějinami, nějak si s nimi hrát a nějak je kreativně nahlížet, třeba což ten film může udělat. On může být velmi odvážný v té interpretaci a vlastně otevřít něco nového a otevřít nějakým způsobem to téma třeba i známé jinak a tím rozproudit nějakou diskuzi. Za mě to udělala Volha tím hnusem normalizace. Například. A nebo kdy ten film ať je jako, může být řemeslně odvedený třeba jako dobře, ale je vlastně jenom jako jistou nostalgií. A tady já třeba bych stavil do kontrastu Ztracení v Mnichově a Lidice. Jo, prostě tady máte... Ztracení v Mnichově se hlavně úplně ztratili. Jako já si myslím, že to nemá ten dosah. Nemá, no jasně, ty zapadly, protože bylo příliš experimentální možná pro to masové publikum. Ale ta metoda, ano, jak to nahlížet, tady je jako přivedená možná daleko, ale je to ta metoda. Zatímco Lidice není žádný experiment. Je to prostě jenom natočené v kostýmní. Tak trochu si to chce hrát možná, tak jak si chtěl hrát ve své novele z autor Zdeněk Mahler na tu fresku. Ano, ano. Mikropříběh, ale freska, ale úplně to tak jako nedopadlo. No, protože zbyl ten mikropříběh. Mnohem výrazněji než ten předloze například. Musím asi souhlasit. Je tam zase jen ten mikropříběh vlastně Karla Rodena, respektive ano, toho muže. Protože to můžete dát do toho teaseru. Příběh muže, který a tak dále. Který přežil Lidice. Přežil Lidice. Můžete to dát do té jedné věty. Tak něco, jak chcete popsat prostě, já nevím, Údolí včel. No, tak to nepopíšete. No, jako jak to chcete popsat jednou větou pro reklamu. No, protože Údolí včel jako je výsostná freska. No, jako protože můžete jít jenom jako, to se dá reklamně uchopit jedním možným způsobem a jít říct, běžte do kina a čumte. To dneska fungovat nebude marketingově, i když děláte dějinné věci, musíte tam najít to jméno. Tak jako... musíte najít prostě jednu větu a tady prostě udělat jde mnohem hůř než u Lidic. Že jo? No a co pro vás třeba film Havel? Osobnost, freska, snaha no, ale jako to jsme pořád PR-ovat. To jsme pořád zase v těch dějinách. To jste u toho Napoleona. Může to být úspěšnější, můžou tam být zajímavý momenty, ale pořád je to stejný princip. Vlastně ty filmy jsou jeden jak druhej,
různě povedené, ale ten princip je pořád stejný. Pojďte se podívat na to, jak to bylo s Havlem, jak to bylo s mašínama. Se Zátopkem. Jak to bylo se Zátopkem a jak to bylo, já nevím, s kým. No, mezi Miladou, Zátopkem, Havlem, mašínama. Vidíte, jak tam vytahujeme. A teď je otázka, jestli ten film v tom jako je sám, nebo ne. Jestli za ním třeba nejde historický román. Jo, jako jestli to vlastně není stejný. Jestli ten historický román dneska nedělá to tež. Jestli ještě vůbec třeba máme fenomén historického románu. Tak já myslím, že mezi Karnel Lednickou a Pičkovou a Bílou vodou a no, dalším máte historické román. A jsou filmované? Tak doposud ne, ale Karnel Lednická už má divadelní představení. No, protože to je místní a mají to rádi a to já jako celá tomu rozumím, proč. Jako to zase, jako, jo, že je tam Stella a já vím, proč. Jasně, šikmý kostel si prostě jako ostravské divadlo nemůže nechat ujít, ale já si třeba myslím, že by jako... Jako film? Že Životice mají. Životice jsou jako potenciál pro film. Přitom je to vlastně drobná. A nemůžete vyprávět konkrétní jako jeden příběh, protože musíte vyprávět těch příběhů 630. Samozřejmě budete nějak jako smrskávat, i Karin Lednická musela koncentrovat. To je nezbytnost jako literárního nebo uměleckého zpracování dějin. Tohle máte šanci dát do fresky. Ale tohle se dá dát do fresky. Pokud to odvyprávíte jako příběh Jindřicha Mokroše nebo Varcopa jako oběti, tak to zase dopadne, když se to bude jmenovat Varcop, tak to bude sice možná znít divně a budou si všichni říkat, co to je. Ale mohlo by to zafungovat. Ale ne, právě, že se z toho stane to na další Napoleon. Když to odvyprávíte jako Životice, tak to může být ta freska. Já si myslím, že bych doporučil tento náš kratší díl všem filmovým vědcům, kteří nás znectí za to, jakým způsobem si to preludujeme o dějinách a filmu, anebo filmu a dějinách. Ale každopádně... Tak ono vždycky jde o interpretaci, to já se nepohoršuju. No tak to ani... To nejde, jako to já chápu, že prostě jako umění musí interpretovat a musí nějakým způsobem z 15 vyšetřujících udělat jednoho, možná dva. No ostatně, jak říkal Marek Epstein, u bratrů byl hlavní problém, jsou dva. Já bych potřeboval jednoho. Tak, ano. To se špatně točí. No ale proč ho vlastně potřebuje? Že jo? Ve chvíli budete vyprávět prostě jako o době, ve které bratři Mašínové odcházejí z Československa tak, jak odcházejí, tak nepotřebuje, to vám nebude vadit, že máte dva mašiny, protože toho budete mít dalších. Ono vám to vadí, že potřebujete ty dva Napoleony, nebo jenom jedno. Tak, když budete točit životopisní snímek, no tak jako, víte co, tady je ještě podstatná jedna věc. Já jsem se na to i ptal některých jako právě lidí, kteří se věnují historickému filmu a dlouhodobě. A říkali třeba jako ve Spojených státech jako ještě před několika lety, asi to je to tak krátce, že to možná nebude ještě jako jinak dneska. Třetina scénářů, včetně odmítnutých, jsou životopisy. Protože to funguje? Ne, protože to nese. No a to fungování, no. Já nemyslím umělecky a historicky, ono to prostě, stotožníte se, tak, nebo máte tam tu emoci, máte tam ten příběh. Přesná odpověď, proč se točí filmy tohoto typu, historicky, a to byla pro peníze. Ale klasicky to bude hranice historického bulváru, no, prostě teď si o tom jako dozvím, jak to mohlo být, a teď jsme se jako koukli. Ale tam je to úskalí, že vždycky, i kdybychom to vyprávěli sebe poctivěji a připustili, to, že ta interpretace bude zodpovědná, tak vždycky je to pohled na nějakou dějinnou chvíli skrze jednoho z účastníků té události. Ale vlastně, co chcete, že vždycky bude subjektivní výklad. Musíte tam dát jako svůj pocit z toho, že chcete vyprávět charakter doby nebo charakter toho příběhu. Jako, a nemusíme se pohoršovat. Ne. Maximálně se může pohoršovat, že je to úplně pitomé v rámci historie. Já bych se jako nepohoršoval nad tou interpretací nebo i před nějakou jako konstrukcí, kterou může ten autor vystavit. A pak jako, já se fakt jako neobávám kreativity v tomhle. Mně se i Ztracení v Mnichově vlastně velmi líbilo tím, jak to kombinovalo prvky hraného filmu, dokumentu za dokumentem, mluvící hlav. Vlastně to celé jako bylo funkční. Fungovalo to. Fakt jako dobře, akorát jako, ano, mainstreamový film to zrovna nebyl, ale co by mi vadilo a co mi vadí, je manipulace. Kdy ty dějiny vezmete, a vždycky to je, vždycky, to je to umělecké dílo, takže vždycky to je posun. Napoleon očima tohoto scénaristy a tohoto režiséra. Proto se mi líbilo České století, že mám psáno České století Roberta Sedláčka a Pavla Kosatíka. Přiznaně. Prostě se štítem rovnou to říct, jako to, takhle to vidíme my dva, nazdar. Velmi, velmi zodpovědný přístup vlastně. Ale vždycky to takhle je, vždycky to tak musí být. Ale ve chvíli, kdy tam je víc toho autora... On navíc jako třeba vědomně manipulačně. Tak, řekne, tohle já potlačím, tohle já zmanipuluju, tohle já udělám jinak, protože mi to vlastně nesedí. Nejsem třeba schopen to pochopit.
nejsem schopen si říct, jako já rozumím té historické postavě dobře. Myslím si, že ano, ale míjím se s ní vlastně. Ale což se často stane. To už jste mimo tu manipulaci. Já myslím, že nejhorší je to, kdy prostě chcete vědomě jako nasázet do těch lidí něco podobného. Patos třeba, nebo pohoršení nad dějinami. Ono se asi docela často, kromě všech mých rodáků, pustím francouzský film Danton, kde je to něco mezi freskou a osobními osudy, mezi Maximiliánem Rozpírem a Dantona hraje Gérard Depardieu, který teď má úplně jiný osud. Ale pořád je to pro mě jako vlastně náhled do té atmosféry francouzské revoluce. Třeba mi se líbí ta televizní série Francouzská revoluce, což je mnoho hodin. To jsem teď sledoval s dětmi. No, ale to se dá sledovat s dětmi, protože jim vlastně jako víte, že to z někdo udělal zodpovědně. Běžejí tam figurky, jsou tam události, žirondisté. Tak všechno, ale je to vlastně, dá se na tom ukázat ten vývoj, dá se to vysvětlit. Ale je to zajímavý a dobrý vlastně. A když ano, není to taky žádný velký experiment. Ale to nemusí být. Ale každopádně i v rámci YouTube můžeme doporučit. Jo. Náhled do francouzské revoluce může být. Celý já nechci, aby to vyznělo, že tady jako lamentuju nad tím, že nejsou fresky, to konstatuju. Něco nám zmizelo, možná se to někde vrátí, ale teď jsme ve fázi prostě hlaviček. Hlavičky, fresky a trocha heroismu. A no tak, heroické hlavičky, to je nejlepší námět. To by mohlo sypat. To by mohlo sypat. No tak jo, tak děkujeme, že jste poslouchali ten naše preludování o historických filmech. Snad vás to v něčem inspirovalo třeba k nějakému cestě do kina. My povíme si, co jsme se v poslední době dívali my, historického, řekneme si to v bonusu. Já ten pro. Tak děkujeme.